Sbor LA vede od tohoto školního roku nový vedoucí, je jim pan učitel Pavel Semek. Dnes vám zaspívají 5 písní. V jejich podání uslyšíte pohádkové písničky Voda Voděnka, Hádej a Není nutno. Také zazní kdysi populární pátá, známá píseň od Valdemara Známá píseň s českým textem podání Heleny Vondráčkové a Kočka na okně od Valdemara Matušky. Po lidovce Dobrou noc má milá přednese žák 9. třídy Jiří Šesták báseň První dopis mamince. Všechno jsou to písničky vám známé a blízké, tak pokud se k nim svým zpěvem přidáte, uděláte nám radost.
První dopis mamince. Už vím, dám dopis na zrcadlo, či do košíčku na šití. Však žel dosud mě nenapadlo, co psát, jak dopis začíti. Maminko moje milovaná, a v zubech konec násadky. Přemýšlím, stránka nedopsaná, čeká a čeká na řádky. Přeji ti dnes v den tvého slátku, ve slově tvého velké T, no vida, už mám druhou řádku a pokračuji ve větě. Štěstí, zdraví, potom se píše i je a zdraví, a pak se lává už na dobromá fantazie. Tak přízemní a kulhavá. A trhám papír muchlého, maminka stojí nad válem a chystá něco voňavého. Tu v odhodlání zoufalém přibíjám k ní, tiskne mě k sobě, očima mlčky ptá se mě, pak zamoučené ruce obě zvedly mě rychle ze země.